Tak jak se vám líbí Heroes of Ixalan? Máme tady pro vás dneska připravený booster box. Dva booster boxy z rivalů, který si otevřeme. To znamená, že nebudu moc představovat jednotlivé karty, abychom tady nestrávili celé dětství naše, samozřejmě. Jenom vám připomínám, že platí pořád do konce ledna akce, když si koupíte nebo objednáte bundle a napíšete k tomu do informací klíčové slovo unboxing, tak získáte booster k tomu bundlu zdarma. Takže pokud máte o to zájem, tak vám doporučuji si k tomu připsat ten unboxing, ať máte ten booster. Tak a teď se pojďme podívat, co má pro nás přichystaný booster box z rivalů. Journey to Eternity, první karta, první rarko, flipovací enchantment. Teď jsem perfektně spojil náš první mitek, dámy a pánové. Ano, je to tak. Phoenix za 4 many, 4 trojka, hned v druhém boostru. A mám pocit, že tam je ještě foil z tohohle pocitu. A flying, ta karta je velice sexy a možná bude mít nějaký potenciál. A teď si ho, Primal Dead, foilová karta, no to je panečku booster. Za takový booster bychom měli radost. Začalo nám to velice, velice dobře. Mythic, foil a rareko. Hned takhle na začátek. To je skvělá zpráva. Jako by to bylo celý naplánovaný, že? Další rarko, Paladin. Další foilový rarko. Co to je za box, dámy a pánové? To je přece jenom velice nepravděpodobný, jestli se nepletu vidět. Ano, dvě foilový rarka v jednom boxu. Můžete mi napsat klidně do komentářů, kolikrát se vám povedlo něco takového. Možná jste otevřeli víc boxů než já a máte lepší informaci. A teď máme Wounds Hunger v normální verzi. Uncommon Sadistic Sky Marcher. Teda tolik foilů takhle brzo. Mám pocit, že si vybírám veškerý štěstí hodně na začátku. Konec bude trošku smutnější. Snad se pletu. Foilový lord. kolik jsme otevřeli boosterů? Tak třeba 8, 9, 5 foilů, z toho foilový Merfolk Mistbinder a dvě foilový rarka. Thank you.
Tecimok na foilový Primal Dev. Můžete mi napsat, co si myslíte i o téhle kartě, protože mám pocit, že může být velice dobrá a je taková nebezpečná. Jak jsem říkal na začátku, čekají nás dva boxy, to znamená, že se moc nebudu zdržovat u jednotlivých karet a zkusím to vzít trošku hopem, abyste viděli, co všechno se dá vytáhnout ze dvou boxů. Adept a Deep Root Elite. Huatli, náš první Planeswalker a zároveň další mythic k Fénixovi, Huatli Radiant Champion. Hodně špatný Planeswalker. Nevím jak vy, ale mně se vůbec nelíbí. Její schopnosti jsou velice, velice pasivně nevýherní. Nevím, možná o ní máte lepší mínění, ale já tohle kartě moc nefandím a nemám pocit, že bude velká sláva s ní, ve standardu minimálně. Náš další mythic, Timestream Navigator. Modrý pirát, který umí získávat kola navíc, určitě karta, s kterou se objeví velice zajímavé kombinace. Jade Light Ranger, tohle je osobně moje nejoblíbenější karta z této sady. Merfolk, který vám dá Double Explore. Ale schopnost objevila v Ixalanu poprvé a v rivalech jsme ji zdvojnásobili. No a Funovej Island k tomu jako bonus. Direfleet Poisoner. Direfleet Daredevil. Piráti si hezky přišli za sebou. Ale karta má zajímavý design, takový červený Snapcaster, který cíluje soupeře a ne vás. A ještě k tomu nemá flash. Dobře, taková horší verze Snapcastera. Pokud nevíte, co je Snapcaster Mage, můžete se kouknout na naše webové stránky a tam zjistíte, o co se jedná. No a Ravenous Chupacabra, to je druhá moje nejoblíbenější karta v této edici, když je to uncommon, tak je to Beast Horror, který přijde do hry, něco zničí, velice jednoduchý, ale efektivní. A to vampíří Lord a vampír jako rérko. Acquisition. Jste možná viděli u nás bundlu, jak se nám ho podařilo otevřít víc než dostkrát. Tahle karta působí velice zajímavě, za 3 many 2 dvojka, která když jste utočili, přijde jako kopie. No, nevím, jaký má využití, ale působí hodně. Ale ta podmínka útoku se ne vždycky musí povést. Golden Guardian, flip karta.
pro fanoušky golemů rozhodně dobrý přídavek v této edici. Bloodsun. Tak jedna z těch lepších hrérek, jedna z těch nejlepších hrérek v této edici. Za 3 many přijdou hrát si kartu a všechny landy ztrácejí ability, které nejsou mana ability. Pomalu se chýlí první box ke konci a musím vám říct, že já mám radost, rozhodně. Ještě bych rád viděl třeba Kumenu na závěr, ale to už bych chtěl moc. Místo toho máme Champion of Dusk. A fojovýho vampíra. Galta, obrovský dinosaurus. Tahle karta mě překvapila, myslel jsem si, že jí bude relativně těžké a neefektivní zahrát, ale dál tím víc mám pocit, že se přece jenom do té hry dostane relativně brzo a soupeř s ním může mít problém se jí zbavit. Poslední dva boostry z prvního boxu. Že by tam byl jeden mythic. Máme tam dalšího lorda. Nefoilovýho a Nezahal Primaltide. Velký dinosaurus v modré barvě a foilový amulet. Tak, to je náš první box, ale nezoufejme, jdeme na další. Druhý kolo, to je vždycky dobrý mít možnost si otevřít dva boxy, ne jeden. První box jsme měli teda hodně explozivní začátek. Vidíme, jestli se nám to podaří u druhého. Tam trošku přeskakují karty, ale další lord. A druhý Planeswalker, takže opět začínáme docela brzo mythikem, hned druhým boosterů, Angrad the Flame Chained. Za 5 many 4 loyalty. Tohle je rozhodně lepší Planeswalker než Huatli. Nebo aspoň je to minimálně můj názor, nevím jak to vidíte vy. Máme fojlovýho dinosaura.
se nepletu, tak jsme v prvním boxu měli snad dvě foilový rérka. Podaří se nám něco takového zopakovat? Nebo na schvál tady nebudeme mít žádný foilový rérko, aby se to stabilizovalo? Třeba bude foilový mythic? Čov Oraska. Nová země, která má právě ascent, nová schopnost v této sadě. 10 permanentů, dostanete City Blessing a díky tomu bonusy z karet, který mají tuto schopnost a foilovej Prontodon. Náš další mythic, Trapjaw Tyrant, za 5-5-5 Dinosaurus, která exiluje karty, když dostane damage. Chupacabra a Stormdvolt. Naše flipovací rérko. A zatím ten druhý box působí trošku chučejc, ale to bude znamenat jenom to, že to přijde ke konci, to je snad jasné. Sphinx Decree a foilový Paladin. Další lore, tam myslím, že už jsme na nějakém playsetu z těchto dvou boxů. Už jenom kume na tom chybí a můžeme se velice vesele pustit stavět tento tribal deck. Samozřejmě rivalové jsou orientováni hodně na merfolky, dinosaury, piráty, vampíry. Tahle karta je velice dobrá teď. Nebo mám takový pocit, velice zajímavý removal za 3 many pro bílý kontroly. V pixelnech vyšel Settle the Wreckage, v rivalech vyšla tahle karta. Bílá se nemá úplně špatně. No a zelená hraje hodně na ten Explore, který vám pomáhá trošku filtrovat karty, tahat si nějaký landy do ruky nebo kupovat příšery. Mě zajímalo, kdy příště, jestli vůbec někdy vytisknou Wizardi další edici, ve které bude Explore, nebo jestli už byla, tím si nejsem jistý, ale myslím si, že Ixalan se objevuje poprvé. Vždycky spekulace, jestli uvidíme nějakou vlastnost znova někde vytištěnou. Nebavím se o těch základních. Třeba Enrage je taky jedna z těch věcí, které jsou nové. Další lord. Tohle není ta komena, kterou hledáme, to je její Awakening.
Enchantment a foilový Fanatical Firebrand. Možná jste byli zvyklí, že některá videa děláme s oceněním, některá ne. A vypadá to, že už nadále budeme spíše cenit hlavně ty zajímavější sety, jako jsou Watermasters, Eternal Masters a další edice. Ty přece jenom jsou takový průkaznější a stálejší ty ceny a mít se hybou a další lore, dámy a pánové. 6 už, to znamená, že si můžeme udělat 2 hezký balíky pomalu. Ale ty rarka nejsou tak dobrý, jak bychom chtěli. Mythic Azor the Lawbringer. Už bylo na čase, aby něco takového přišlo. Legendary Creature Swinga za 6-6 Flying a umí tahat karty. Pirát. No, pomalu se blížíme ke konci. 2 boxy. Je to uteklo relativně rychle, nevím jak vám. Snad jsem to neotevíral tak dlouho. A zároveň ne tak rychle, abyste stíhali vidět, co se všechno vyskytlo. Tohle to je pěkná věc. Foilovej Direfleet Daredevil. Takže přece jenom máme foilový rarko v tomhle druhém boxu a takovou pecičku. To si necháme líbit. Hada nás Climb. No a poslední booster. Z celkově 72 boosterů ze 2 displejů nebo booster boxů. A je to Mythic Elendil the Duskrose. Tento vampír je náš poslední a ještě foilík. Overgrown Armasaur. Takže viděli jste sami, 2 boxy jsme si otevřeli. 7 mytiků, z toho 2 Planeswalkery. Jednoho Fénixe, bohužel bez kumeny, tu bychom rádi viděli. Dost foilů, celkově 3 rarka. Foilový Direfleet je výborný a tahle Lord se mi velice líbí. A teď si mohl samozřejmě, takže jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte hodit like, tím nás velice podpoříte a pokud chcete vidět další videa, dejte subscribe, ať o nic nepřijdete. No a ještě vám naposled připomenu, že do konce ledna platí akce pro bundly. Když napíšete k objednávce unboxing, tak získáte booster k objednávce zdarma, když si koupíte bundle. Mějte se hezky a příště naslyšenou.